Tuhý šampon Areton Cinnamon Aroma, ideální pro normální, masné vlasy a barvené a poškozené vlasy. Tento šampon hydratuje a zjemňuje vlasy, zanechává je silné, jemné, lesklé a hedvábné. Tuhý šampon Areton obsahuje přírodní ingredience, které pomáhají obnovit poškozené, lámavé a zničené vlasy a také hydratují a chrání vlasové folikuly a vlasovou pokožku. Tento tuhý šampon je vysoce výživný, pamatujte, že je to 95% hydratační složení na rostlinné bázi pro normální, suché a poškozené vlasy, vyživuje vlasové kořínky, sklidňuje suchou, svědící pokožku hlavy a je hydratační na rostlinné bázi. Náš ochranný tuhý šampon z vůní z kořice prokazatelně podporuje silné, lesklé, hedvábné vlasy a opravuje poškozené vlasy. Tuhý šampon hydratuje a je obohacen o vysoce kvalitní ingredience. Nezapomeňte navlhčit vlasy a napěnit šampon od kořínku ke konečkům, pokračujte v masírování pokožky hlavy a vlasů tak dlouho, jak je potřeba, opláchněte a osušte a zpevněte vlasy.